Dobrý den, rád bych vám v tomto videu ukázal základní představení ruční tiskárny Bensai B2. Je to model vhodný pro kartridže s výškou znaku až 12,7 mm. Kartridže, které se v této tiskárně dají používat, jsou vodní nebo solventní, nebo na vodní nebo solventní bázi. Kartridže na vodní bázi jsou vhodné na savé materiály, jako je dřevo, kartonová krabice, sádrokarton třeba. Kartridž na solventní bázi je vhodná na nesavé materiály, jako je třeba sklo, plast, kov a tak dále. Je to solventní báze, vlastně rychlostnoucí ingoust. Tak v tomhle videu bych vám chtěl ukázat základní představení té tiskárny, abyste viděli, jak používat nebo co kde je. A samotná tiskárna, já si ukážu ze všech stran, má kryt. Ten kryt je důležitý, aby zakryl samotnou tiskovou hlavu, protože pořád tiskneme ingoustem. V případě, že byste to nějakou dlouhou dobu nechali otevřený, tak vám ingoust zaschne, tak jako zasychá jinde, logicky. Nicméně nemlámte hlavu, dá se to v pohodě vyčistit, ta zasunutá tisková hlava. A ta kartridž jako taková se otvírá nebo instaluje do tiskárny takhle zhora. Já to takhle lépe možná ukážu. A tady nahoře máme tlačítko, kterým se odevře víčko. Palcem vymáčknu směrem nahoru a kartridž vyndám. V případě, že tam chci zasunout, tak zasouvám směrem do této zdířky a docvaknu. V tuto chvíli je nainstalovaná. Ze zadní části ještě vidíte zapínací tlačítko, kdy zapnu, a ze zadní části jsou ještě schované tři konektory. Konektor na fotosenzor, v případě, že byste chtěli tuto tiskárnu nepoužívat ručně, ale třeba instalovat do vaší linky nebo na váš dopravník. USB konektor pro import dat, nabíjecí konektor. Tady vidíte dotykový displej. O jednotlivých ikonkách a jednotlivém menu se budeme bavit v dalších videích. A z přední části kartridž nebo tisková hlava, pomocná pojezdová kolečka a kolečko, na základě kterého ta tiskárna tiskne. A ze spodní části máme tady schovanou baterii, a ji ukážu, co se mi to podaří. Je to ještě neochlazený. Pardon, tak tady je schovaná baterie. A poslední věc, co mě napadá, tak vám ještě ukážu, jaký je k tomu příslušenství. A roller, pomocní pojezdy pro lepší pojezd na některých materiálech, a pravítko, kde získáte grip s tiskem, tak abyste netiskli v nějakých vlnkách, ale tiskli rovně, tak jak potřebujete rovný text. Tak. A ještě teďka jsem si vzpomněl na poslední věc. A tady z boku vidíte vymezenou tiskovou oblast. A v případě, že budete na něco tisknout do nějakého místa, tak abyste věděli, kde to bude tisknout, tak tady jsou distance vyznačené těmito dvěmi čárkami. Tak to je z mého pohledu asi všechno pro to základní představení. A v dalších videích si ukážeme už konkrétní menu.